No, natáčím. Dobrý, stůj. Vyvolá. Já už to vítá. Svážení pochranné papírové krabice. Hodíme ty debile. Hodíme zálky a vem tu výšku. Ty krávo, dobře tady hoří, tam seraj to. Na ten druhý svářeš tohle to. Magu. To je mladýho svářeče, ale jak jsem slepé. Dej mi pokoj, vole. Tak tohle je pěkná. Dvej, ta krabice, kde sám to sičí. Tak uděláme velkou díru. A přes tu disky to není skoro nic vidět. Oh. Hej, dej záběr, bez diskety. Malá díra. Díra. Krát to palí do nohou, kurva. To je, když to nelítá. Ale dochází nám cehem. Spíš dochází nám vole flek. Napálit trošku. Řekl bych, že je ten sloup je přivařený. Okay. Dobře. Trochu prozvěn ten šroubek. Dáně si ten šroub... Hej kámo, ten šroub jsem utavil normálně. Čum jako přeříznu, jo. Dobře, jo. Hele. Jsme skoro na to. A je po něm. Normálně přeřízneš tím šroub, vole. Zvuk v tom rádiu hezký.